Tak, Inovace republiky, ještě se malinko vrátím k její akci, nebo k jejich akci Robina Čumpelíka a Petra Kratochvíla, kde jsem byla, už to budou asi 2 týdny, kde jsem byla v Kostelci nad Černými lesy. Byla to super akce, já jsem vám dělala nějaká krátká videa z místa. Já jsem původně, jsem si řekla, že tam budu dělat nějaké rozhovory s lidma a s Robinem a s Petrem Kratochvílem, ale oni byli jednak teda hodně v obležení lidí, tak bylo vidět, že si chtějí všichni povídat. A nakonec ve výsledku to dopadlo ještě tak, že já jsem si taky začala vždycky s lidma povídat a nakonec jsem prostě jenom jako povídala jako privátně, že jsme si povídali. A to ani nešlo kolikrát vytáhnout kameru a začít jako točit. Jo. Takže že někdy vlastně člověk si uvědomí, že, nebo jako musím říct, že to pocituju poslední dobu, že docela dost, že si potřebujete probrat s těma lidma nějaký věci, které úplně ne všechno jde říct na kameru. I prostě z důvodu, že někdo třeba něco nechce, nebo něco je i nějaká spekulace, nebo chcete probrat věci, které jsou třeba... třeba máte nějaké otazníky i v takzvané jakoby vlastenecké scéně nebo těm mimo parlamentním stranám a chcete, nechcete ale zase je nějak publikovat, abyste je třeba poškodili nebo naopak zase jednu až moc vyzdvihli nebo tak něco. Prostě některé věci, anebo prostě i privátně si chcete popovídat, takže ne vždycky to vlastně jde, ale nicméně bylo to skvělý. A já jsem si pak uvědomila, že jsem si říkala, že to je super, že ty lidi tam jezdí na tyhle ty akce, která vlastně dělá Inovace republiky. Já jsem to nevěděla, oni to dělají docela často, nebo já jsem to nějak jako zaznamenala, ale neuvědomila jsem si, že tam jezdí opravdu lidi, že i za tou kamerou jsou fakt jako lidi, že tam za něma jezdí. Protože já jsem viděla jenom lidi, kteří jezdí... jenom vidíte vlastně, že tam jasně Robin tam přijede a jsou nějaký lidi mu tam přijedou jako publiku, nebo že místní tam přijdou a jako Robin tam točí, tak jsem si neuvědomila, že kolik lidí tam vlastně opravdu jezdí a že se opravdu kolem Inovace republiky tvoří taková skupina lidí, kteří už se i navzájem třeba někde znají a často na ty akce, pokud jsou třeba v jejich okolí, nebo tak jezdí. A do Kostelce se sjeli lidi v podstatě i někteří vlastně ze zahraničí, podobně jako já, nebo vlastně z různých koutů Česka. Bylo to fajn. Bylo to zajímavé vidět, že opravdu lidi se takhle setkávají. Často to byly lidé, kteří mi potom vyprávěli, že jezdili na demonstrace. A teďko vlastně tu svoji snahu, když vlastně demonstrace nefungují, ta vláda vypadá prostě, že se nehne, tak no taky jak... proč kam by sehla, když má svá teplá místečka, ti opravdu ty vynesou buď nohama napřed, anebo opravdu je musíme vyhnat až ve volbách, pokud samozřejmě nesfalšují korespondenční volby, což je mimochodem další téma, kterému se chci věnovat, tomu, že korespondenční volby jsou prostě, nejsou shodny s ústavou a neměla by být. A 21. srpna má být v Senátu mimochodem hlasováno o vlastně v tom dalším čtení už to vlastně odhlasováno, korespondenční volba a teď má být. Takže tomu se také chci věnovat. I samozřejmě i toto jsme nějakým způsobem různě s kým, jako probírali. A toto jsou prostě věci, které je otázkou, jestli... Mně se líbí, že ti lidé takovou tu energii, kterou měli na demonstracích, tak v podstatě dneska se z nich stávají přátelé, jezdí... nebo prostě jezdí na tato přátelská příjemná setkání a vlastně začínají tvořit něco pozitivního. Já se vlastně přiznám, že mně se tohle líbí víc než ty demonstrace, protože ty jsou takové negativní, teď tam všichni přijedou, novináři mainstreamoví z těch lidí udělají nějaké idioty, což jako absolutně nejsou, jsou naprosto normální, velmi často velmi vzdělaní lidé s velmi zajímavými životními zkušenosti a tmy a informacemi celkově. A Robin vlastně i z nich, oni potom chodí za Robinem, něco mu vypráví, on vždycky s každým potom dělá rozhovor, což je úplně skvělý, protože on dělá vlastně rozhovory s lidma, se kterýma vlastně normálně je nezve ani mainstream, ale ani třeba mnoho tak těch vlastně našich nových médií,
Protože samozřejmě, aby video vaše mělo nějakou sledovanost, tak spíš upřednostníte známou osobnost, na kterou vám lidi kliknou. A na řadu lidí, které prostě nejsou známy z médií nijak, nejsou to influenceři nic, tak vám prostě třeba neklikají, má to menší sledovanost. Ale mně se líbí na Inovace republiky, že právě oni pracují i s těmahle lidma. Asi řekla bych nejvíc ze všech těch médií. Ale to nevadí, že každé to médium má nějakým způsobem svoje kouzlo, svůj směr, jo. Prostě ať už je to třeba, no já nebudu teď jmenovat, já jsem si říkala, že, no ale zase, když jmenuji Inovace republiky, tak řekněme si, zajímavá je prostě XTV, Xaver Life, ale nebo projekt Jany Bobošíkové, Hany Lipovské, což je Inovace republiky, tak to si myslím, že jsou prostě projekty, které jsou, to je zase něco jiného, oni mají opravdu, aby bylo jasno, Jana Bobošíková, Hana Lipovská dělají opravdu v podstatě investigativní žurnalistiku, publicistiku a na neštěstí takovou, která v médiích jako dneska chybí, což je teda ostuda. No, takže asi takhle, a což jsou mimochodem věci velmi náročné na čas a na rešerše a investigativu. A je to zase něco jiného, než samozřejmě dělá Inovace republiky. Já musím říct, že se mi líbilo, teďko jsem viděla poslední video s Petrem Kratochvílem, o kterém mluvím, protože vám teďko pustím svůj krátký rozhovor s ním. Bude velmi kratičký, původně jsem vám chtěla dát ten rozhovor samotný, ale tam to bylo tak, že my jsme spolu začali mluvit a to už bylo vlastně po té akci a on už byl v podstatě vymluvený. Já mám pocit, že on už prostě neměl sílu mluvit. On prostě jak nějak jako, takže to skončilo velmi krátce po začátku, což je vlastně trošku škoda, protože já dávám zpočátku takové otázky trošku na rozmluvení, takové jako odlehčené a pak se vlastně přes ty otázky dostanu dál. A tady to vlastně moc nešlo, protože Petr Kratochvíl vlastně, když jste přišli, tak on vlastně od začátku tam takhle se různě jako procházel a po každý vždycky on třeba chvilinku malinkou byl sám, ale než jste k němu došli, tak už u něj někdo byl, už se ho někdo ptal, už někdo prostě chtěl něco vědět a nebo ho prostě jenom pozdravit a pardon, popovídat si s ním. Takže mě i bylo blbý ho odtahovat. Pak měli program, že jo. Hezky to připravili s tím Elvisem, to bylo super, prostě Elvis, to bylo fakt vtipný a hezký, bylo to super. No a pak zase, jo, zase byl v podstatě pořád obležení, takže já jsem ho potom v podstatě odchytila a dělala s ním rozhovor a ta nás přerušila hudba a já myslím si, že už byl pak i rád, že se mohl vymluvit, že už nemusí dál pokračovat. Což tady bohužel tím pádem jsme neměli pořádný rozhovor, ale to nevadí. Tady máte rozhovor s Petrem Kratochvílem, aspoň ten kousek, ale chtěla jsem k tomu říct takovou předmluvu, protože si myslím, že to není úplně jako standardní, ale zase mi přišlo jako škoda. Škoda vám to nějak nezdílet s vámi. Tak dneska jsme v Kostelci nad Černými lesy a vy jste tady uspořádali s Robinem Čumbelíkem takovou pěknou akcičku Freedom Svoboda a zároveň jste si to dali jako dárek k narozeninám, že jo? To mělo být tajný ty narozeniny, o čeho to nejde. Jde o to setkání s těma lidma, který mají podobný nebo stejný názory jako my. A vy jste měl tady takový překvapení Elvise. To byl váš, jakoby vaše invence nebo někdo něčí přání? Ne, to byla naše invence, protože to je symbol svobody a my ho držíme v tajnosti utajenýho před světem v Konojedech, takže to je náš Elvis Presley z Konojed. Už hodně dlouho ho držíte, že? Hodně dlouho. No, tím se vlastně dostáváme, on ten Elvis, máte pravdu, on je to takový zajímavý prvek, protože on skutečně vlastně se debatuje o tom, jestli teda žije, nebo jestli nežije, že on vlastně spolupracoval nějakým způsobem s těma tajnýma službama. Jak jste se o to začal zajímat, o tohle? Vůbec jsem se o to nezajímal. Pro mě Elvis tak jako Cassius Clay, symbol svobody, který odmítli nastoupit do války proti Vietnamu. To znamená jenom ten prvek toho symbolu, toho jména. A tohle je jenom pro zlehčení a odlehčení jinak velice depresivních pořadů.
No napadá mě, že Elvis byl takovou ikonou i třeba pro Johna Lennona, ten taky dělal ten svůj bad piece, že jo, prostě s Yoko Ono. A co John Lennon? Ten je tady trošku víc levicový, řekněme si na rovinu, ale co ten pro vás vlastně znamená dneska? To samé, je to symbol svobody, to ta doba, každá doba si žádá své. V jeho době bych možná byl taky levicový. V této době už žádná levice ani pravice neexistuje. Z levice je fašismus, s kterým přichází nacismus. A teď je to o dobru a o zlu. Není to o levice a pravice. Kdy se to podle vás začalo takhle vytrácet, ta levice, pravice, a že se to začalo dělit na to dobro a zlo? Hned po rozpadnutí bloku. Hned po zboření v podstatě berlínský zdi se začalo. Natočíme. Vlastně skončili, protože nám toho zahrála hudba a Petr na to chvíli vypadal, že už přežije jenom pár posledních rozhovorů do konce večera. Já to absolutně chápu, protože to jako já jsem byla už musím přiznat, že i v té době, kdy jsem i s ním šla dělat rozhovor, tak už jsem byla taky napůl vymluvená. Ale to jsem, a stejně jsem potom pokračovala, jako jo, ale je fakt, že při těchto akcích, když s lidma mluvíte ještě jako hodně, tak jste pak opravdu vymluvený. Tak jo, tak to je jenom taková spíš nějaká lehká reflexe a vlastně jsem z toho trošičku udělala takové povídání o těch našich nových médiích, která v Česku ve skutečnosti v nich najdete daleko víc informací, daleko pravdivějších a daleko lepších než mainstreamu. Takže asi tak. A to se ještě omlouvám těm, která jsem nejmenovala. Já se pokusím nějaké ještě časem zanalizovat také. Takže to mě mrzí, ale řekla jsem si, že tyhle jsou takové v tuhle chvíli poměrně zásadní. Řekněme si na rovinu, že XTV a AB je, a všichni si toho jsou vědomi, ovlivnilo velmi zásadním způsobem poslední volby do Evropského parlamentu v České republice. A všichni to víme. A nejenom samozřejmě tyhle, že jo, ještě potom třeba Vox. Televize Vox nebo Vox News, teď nevím, já jsem to trošičku, mě to mate, to Vox a další samozřejmě, nejsou to jenom tyhle ty, ale co se týče těch videoprojektů, tak bych řekla, že to jsou hlavně tyhle ty. A bylo to pro všechny překvapivé a všichni si to uvědomujou. A Inovace republiky jede zase trošičku ještě jinou lineu, ale takovou víc publicistickou do takového toho dokumentaristického módu, jo. Když bych měla shodnotit třeba tahle tři média, teď se opravdu omlouvám těm dalším, jo, není to schválně. Aby bylo jasno, je spíš opravdu aktuální publicistika, jo, je to taková ta aktuální publicistika, která shrnuje aktuální věci, aktuální agendu. A Inovace republiky je spíš taková, řekněme, publicistika, ale s dokumentárním přesahem. A s větší nadčasovostí. A pak a XTV, tam bych řekla taky, že je spíš teda aktuální publicistika, ale bez takové té investigativy, jako má, aby bylo jasno. A Xaver Life je takový částečně také aktuální publicistika a částečně je to spíš komentářová televize, bych řekla skoro výhradně. Xaver Life je v podstatě komentářová televize. To je také vlastně publicistika, ale názorového formátu. A taková vlastně místy i velmi jako odlehčená až jako s takým určitým přesahem do určité politické satiry. Takže mně se vlastně líbí třeba, když srovnám tahle tři média, já jsem si vybrala, protože jsou každá, oni jsou vlastně každá tohle médium jiné, ale zároveň jsou nějakým způsobem, jako by se doplňují. Když se díváte na všechny tři, tam si vyberete samozřejmě, co chcete vidět, nebo se díváte třeba na všechna, většinou projíždím jakoby všechno, musím teda říct, že mi to teda zabírá taky dost času, ale jako získáváte tam strašně moc zajímavých jako informací, které vlastně jde nenajdete. A teď se skutečně omlouvám všem ostatním dalším médiím, které jsem v tuhle chvíli nezmínila. Ale já jsem si říkala, že možná udělám i nějaký takový seznámek, která média třeba, nebo jakoby, já tomu říkám nová média, protože jsem se rozhodla, že nebudu používat výraz alternativní, protože tato média byla do nedávné doby alternativními médii.
ale řekla bych, že dneska už nejsou alternativními médii. Dneska už vlastně bych řekla, alternativa je jakoby nějaká další možnost k něčemu, co už existuje, co je zajeté. Ale to sto do nějaké doby byly, když se vyvíjely. Dneska už bych řekla, že spíše oni, tato média, jsou v tom hlavním proudu. To je to, kam ti lidé jdou. To jsou ta média, která lidé jim spíše věří na základě osobností, která je provozují, nebo jsou jejich hlavními tvářemi, nebo jsou to jejich projekty. Teď tam samozřejmě to nejsou jenom tyhle ty tři, o kterých jsem teď mluvila, ale i všechny ostatní další, o kterých jsem zdaleka nemluvila, nebo jsem se o nich jenom trošku zmínila. Tak tato média vytváří dneska podle mě ten skutečný mainstream. A ten mainstream, který v současné době také jako existuje, tak je vlastně spíše bych řekla určitou jakoby už hodně zastaralou dinosauří. Skoro bych řekla, možná brzy budou ona konkrétně ta alternativní. Takže proto jsem se rozhodla, že už nebudu používat výraz alternativní, ale nová média, protože nová moderní média jsou toto. Česká televize a další, já teď nechci nějak dehonestovat, už jsou spíše původní dinosauři mainstreamová, která spíše jako dinosauři vymírají, když toto jsou média budoucnosti nízkonákladová, svěžnější a spružnější agendou, spružnější dramaturgií. A jak říkám, vlastně na provoz daleko levnější a v podstatě efektivnější, když to tak vezmu. A ve výsledku paradoxně daleko víc důvěryhodnější, protože ti lidé si stojí, jak říkám, ti lidé, kteří ta média provozují, nebo je to jejich projekt, může to být částečně jedna osoba nebo několik osob, tak stojí za těmi médii svým vlastním obličejem, svojí vlastní nějakou, jak to říct, svým vlastním jménem. A je to něco jiného než ty takzvaně anonymní velké kolosy, jako veřejnoprávní média, která už navíc neplní svoji funkci neutrality, objektivity a tak dále a stávají se spíše vládními cenzory, teďko už tady na neštěstí z rozhodnutí cenzorů vládních a tak dále. Jo, cenzura se nesmí používat, jak říkal pan Foltín, takže řekněme z tohledu hledačů pravdy a určovačů pravdy vládních a určovačů, co budou, jaký je výklad dějin a tak to, co nám všechno řekne pan Foltín a veřejnoprávní média řeknou, co si mají lidi myslet, tak toto už není veřejnoprávní služba, řekněme si to na rovinu. No? To je dobře, to je prostě v podstatě jedna složka. Já myslím, že Česká televize, Český rozhlas by se měly přidat spíš v agendu, do agendy ministerstva vnitra či ministerstva obrany jako v rámci nějakého oddělení hybridního boje s informacemi, hybridní války a boje s informacemi, protože to není veřejnoprávní služba. Tak, veřejnoprávní služba, když se zastáváte lidí, právě kontrolujete politiky a zastáváte se těch skutečných demokratických hodnot a ti lidé vás za to platí, abyste byli objektivní. Dneska tato média lidé musí platit ještě naprosto absurdní nový zákon, který ještě zpřísňuje poplatky a platí si ti lidé za to, že jsou dehonestováni a je to jako když zavraždili Miladu Horákovou a pak jejich dětem poslali účet za popravu nebo pozůstalým, jak to dělali, tak v těch 50. letech. No. Tak tohle je vlastně velmi obdobný princip, když si to řekneme na rovinu a drsně musíme mluvit, protože doba je drsná, jak jinak to jinak vysvětlit. Takže asi takhle, no a v momentě, kdy tahle média tím pádem přichází o svoji erudici, o svoji důvěryhodnost a samozřejmě další velká média, znova říkám, nechci je dehonestovat, ale jsou závislí zase na zadavatelích reklamy, kteří pak také fungují tak, že některé kauzy tam prostě nelze vysílat, nemůžete pomlouvat nebo dělat kauzu o někom, kdo si u vás platí reklamu. Takže z hlediska tohohle prostě tato média, která vlastně mají nějaké vlastníky, vlastnické struktury a které vy vlastně nevidíte, vy nevidíte dennodenně nebo nevidíte na každém streamu nebo videu toho dotyčného, kdo, nebo živém přenosu v tomto případě se spíše říká, kdo ta média vlastní, nebo kdo je její hlavní tváří a je zainteresovaný s tím vlastníkem. To u těch malých médií právě vidíte. Proto jsou důvěryhodnější, protože když uděláte chybu, plásnete nějakou blbost ve svým streamu, lidi se vám můžou začít odhlašovat,
nebo něco. A prostě vlastně vy sami si, nebo si řeknou, je, no teď ta plácala blbost a teďko stačí jedna blbost na spoustu jako dobrých věcí, které řeknete. A pokud to neopravíte, neomluvíte se nebo cokoliv, musíte s tím vlastně pracovat, jste daleko zodpovědnější vůči těm lidem, kteří vás sledují. Což tam není, tam jako v těch médiích žádná nějaká zodpovědnost není. Tam jediné, co lidi chtějí, tak aby si drželi práci. A to je úplně jiná motivace k té zodpovědnosti, to je úplně něco jiného. Jo, v těch prostě nových médiích si ti lidé vlastně jsou tam tou svojí tváří. Jo, jasně, ale vlastně třeba XTV, vlastně ten vlastník tam není, to je pravda, ale vidíte tam aspoň ty základní tváře, nebo respektive zakladatele, že jo, což ten Luboš Xaver Veselý původně aspoň byl, no. Tak a je to menší, asi společnost kontrolovatelnější, ta zrovna, samozřejmě prostě jinak Inovace republiky nebo ABJ, tak tam je to jasné, že jo, Jana Bobošíková, Hanna Lipovská, Robin Čumpelík, tam vlastně vidíte přímo ty lidi, ty jsou ještě na vyšším levelu transparentnosti v tomto smyslu, ale i tak si myslím, že prostě jsou lépe, prostě tahle ta tři média jsou pro lidi daleko víc čitelnější než to. No, naprosto čitelná v porovnání prostě s těma velkýma korporacemi nebo korporátními médii. Tak to je asi všechno, no, původně takové krátkého zamyšlení nebo sdělení dojmu ještě, jak jsem ohledně Kostelce nad Černými lesy a Inovace republiky jsem se trošku dostala dál, no ale tak to je, to jsem já, znáte mě. Já jsem tohle z toho shrnutí trošku chtěla udělat, no a tím, že nakonec ten rozhovor s tím Petrem Kratochvílem byl trošku takový, že se mi nepodařilo ho vlastně dotáhnout do konce, což se mi moc často nestává, jo, většinou ty lidi vezmou tu linku a vydrží to, ale jako, jak říkám, já to naprosto chápu, že to takhle bylo, protože já sama jsem měla co dělat, už jsem taky si říkala, jo, už je to dlouhý, když pořád mluvíte. Když si sednete a třeba mluvíte, no s pár lidma, jak to jako jde, ale když vlastně jste pořád někde tam vykukujete a mluvíte a jste tak upovídaný, tak už pak taky koukáte. Ale bylo to super. A zase chystají další akce, takže skvělý. A zase na druhou stranu Inovace republiky je v tomhle taková nejvíc, bych řekla, otevřená, že vlastně nejvíc můžete chodit, že jsou i jakoby mimo nějaké ty své klubové, ty otevřené klubové členství, když nejste příslušní, tak jsou jako otevřený, pokud nechcete být, nebo chcete, těžko říct. Takže, nebo i jste, prostě je to dělaný zase takovým tím otevřeným způsobem. Takže, jako potkávacím bych řekla, jo. Takže to je vlastně unikátní na tom. Tak jo, tak mějte se hezky den vám přeji, Janina z Londýna.